Na místo zpěvu ptactva zvuk rolujících koleček. S nápadem dráhy, která je plná ramp, vln a klopených zatáček, přišel před 4 lety Jakub Vodička. Dnes asfaltový pumptrack zpestřuje brněnskou přírodní památku Pekárna. Vnukl mi myšlenku kamarád, který mi představil vlastně projekt Dáme na vás participativního rozpočtu a my už jsme dlouho přemýšleli, jak rozšířit náš areál Dirt Parku o nějaký další prvek. Tohle mě přišla jako zajímavá myšlenka. V praxi to funguje tak, že lidé v průběhu od února do půlky května tak vlastně podají své nápady na webové stránky damenavasbrno.cz. Návrhy projdou formální kontrolou, jestli splňují všechny podmínky, jestli jsou kompletně vyplněné. Pokud všechno splňují, tak jsou zveřejněné ve webové galerii právě na tom webu a tam sbírají veřejnou podporu. Za pumptrack město zaplatilo přes 3,5 milionu korun. Tvar a velikost byla přizpůsobena lokalitě, aby i nadále zůstal zachovaný přirozený ráz krajiny a vznikla tak odpočinková zóna. Na dráze si zajezdí vlastně každý, kdo má kolečka. Kola, skateboardy, longboardy, koloběžky nebo brusle. Děti na odrážedle. Máme tu dětský okruh pro malé a začátečníky, takže máme to rozdělené jako pro zkušenější a méně zkušené jezdce. Participativní rozpočet Dáme na vás od roku 2017 uskutečnil 25 projektů a necelých 40 právě realizuje. O jejich vývoji se lidé mohou dočíst na internetových stránkách rozpočtu, kde o nich pravidelně jednou měsíčně přidávají aktualizace. Pro televizi Stisk Adam Štěpán a Michaela Krejzlová.